27. ročník festivalu Janouškovo Ústí alias Muzikanti v Cakli se bude letos konat 17. a 18. srpna v turistickém areálu Cakle v Ústí nad Orlicí Starých Oldřichovicích. Začínáme v pátek 17. srpna v 19.30 a v sobotu, pozor, už od 13 hodin bude textový workshop pro všechny příznivce, kteří si chtějí zkusit napsat text. My potom to zahrajeme jako písně. A v 15 hodin bude divadlo pro děti a v 16 hodin potom už začne vlastní přehlídka. A na koho se můžete těšit? Třeba na členy textové dílny nebo na skupiny Stránici, skupinu Jaret. V sobotu potom bude hrát skupina Quanti Minoris nebo famózní kytarista Justin Lavaš. Bude tu opět Petr Bende, poněkud v jiné podobě než loni, a také tu bude skupina Neřeš. Počasí jako tradičně je objednáno, takže přijďte, je to tu vaše. Tuto akci podporuje OIK TV.